To máme taky rodiče, ne? Je pánové. Je kluci? Všechno klidko vidí, jak má. Mami, kam jdeme? Teď je Zuzce. Narodila se jí Tereska, tož jdem popřát. A co jí popřejeme? Aby byla zdravá, aby dobře růstla. Trošku může zlobit mamku a taťku a s váma by se kamarádila. A to je jako všecko. Ne, ještě jí popřejeme, dáme jí dárečky a zaspíváme jí písničku, co jsem vám zpívala, když jste byli malé. Zlámal kopytec, odpuste mu to.
děkuji vám za návštěvu a i za dárečky pro Teresku. A dojdite zase, budeme rádi. A teď si pojďte vzít koláče. Děkujeme.